jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme po hodně dlouhé době Blox Hunt a upřímně nevím, jestli si pamatuju, jak se to hraje. Já taky jsem úplně mimo. Já trošku koukali jsme tady na jednu hru, co vlastně, do které jsme se nepřipojili a upřímně jsem byla trošku zmatená. Protože tam jsou očividně furt ty starý mapy, což jako vůbec nevadí, že aspoň budeme trošku vědět, ale jako je to prostě jak nová hra, jo, trošku, nebo tak se aspoň tak trošku cítím. Tuhle mapu si pátuju. Jo, to tu známe. Trošku, já bych se mohla schovat třeba za tohle, nechytáš, že ne? Ne, já jsem odpaďák. Já taky. Jo, ježiš má, tak to tu je něco jiného. Dá se tady, jakože, když se nehybu, nestrčej do mě? Hele, nevím. Já si to nepamatuju, takže to je prostě napravdu, že vlastně tady se buď můžete furt hejbat, jako tady ten nějaký hrnek před náma, anebo jestli ne jako v klasickém Seekerovi, že tam se zastavíte, dáte si F-ko a stojíte, že jo. Ale já tady nejsem si jistá. Já bych řekl, že do tebe nemůžou šťouchnout, protože tam máš nějakou časomíru, než seš jako, že seš schovaná, takže... Vendo, opravdu seš hider? No, já jsem zakvětinář schovaný, proč? Jo, jenom tady chodí týpek, který má celou stejnou čapku jako ty. Jo, aha, no ne, to fakt nejsem já, ale... No dobře, jen tak, protože jsem ti prozradila vlastně, kdo jsem. A první, co bylo tak, že třískla do odpadkáče. Jo, takhle, ne. Já jsem fakt ne, to je Ondra, pojď se, dobrý. Aha, dobrý. Akra, ježíš, jo, tak jsem teďka v řeči, jsem mrtvá. Do prdala! A květináč. Koš, bohužel, chcipnul. Teda ne, kytka. Kytka. Jeden. A tady je druhý. Je blbý, že musíte být hodně blízko jako u toho, abyste se teda jako trefili, že jo? Mám druhý, jo. Říkal jsi květináč? Sakra, ti to neměl říkat, co? Doha, já jsem na to úplně zapomněl, že vlastně... A květináč potom... nebo odpadkový koš? Neřeknu. Neřekneš? Nepovím ti nic. Dobře, a jsi v baráku? Říkám, nepovím ti nic, můžeš jenom hádat. Dobře, tak já vlezu do každého baráku, mám minutu a půl, možná to asi nestínu, ale pokusíme se, tak Vendo, budeš třeba tady v tomhle baráku? Nebudu. A tady nejsou květináče, ne? Já nevím. To je hrnek, není to hrnek? Hrnek? No to fakt nejsem hrnek. Hrnek? Opravdu? Ne. Květináč, tady květináč. Sakra, to nejseš ty. Dobře, takže fialový barák to není. A žlutej, nebo jaký barák, oranžovej to taky není. Já ti jako řeknu, že já ani nevím, v jakém jsem baráku, jo. No to nevadí. Hledám květináč s kytkou. Květináč s kytkou? No, to je květináč. Okej. Okay. Tak tím no, pádem nevím, co jsem. Jiný květináč to není. Tohle koš je takový divný, všimli jste si? Okej, okay, ale očividně tady má být. Čekat, tak modrý barák. Ne. Jeden hrnek, druhý hrnek, ok, tak ani jeden. A odpadkový koš, dobře, taky ne. A nic tady jiného není. Vlastně, jsou tady vůbec nějaký, já nevím, jakože něco ve stylu otazník? Otazník, já myslím, že ne. Myslím, že taky ne. Já si myslím, že ne, no. Už jsi mě viděl? Ne. Teď už jo. Ne, kurňa, to nestih! 2 sekundy podělaný! Ty vago, tak to jsem si ani nevšimla, kolik času je, jako. No. Víš, co bych nechtěla 2 sekundy před koncem umřít? Ale ty jsi mě nedostala, on mě dostal ten kluk. Jo, to jo, ale byla jsem zrovna v tom baráku, takže v podstatě mám zásluhu taky. Ne, ty žádnou nemáš. Minimální, ale mám. Ne. Jo. Ale normálně, tyjo, zkouším tady obi. Tudy nemůžete projít, ne, to tam nedoskočíš. Kde seš? Kde seš tam nahoře úplně? Jo. Normálně přes to, no, tak já se nedostanu, tak nic. Přes to lano. No. No a běž dál, no, ale teď musíš procházet, no.
Přesně, přesně. Já vím, já už jsem to dala párkrát, ale pamatuju si, že dřív mi to dělalo strašný problém. Nevím, byla jsem fakt jeli to na ty obíčka a já mám coin, krása. Na první pokus. Pamatuju si, že nám tam nějaký skok dělal strašný problém a byli jsme hrozný jelita. Ne, že bych byla o něco větší jelito, ale myslím si, že jsem o trochu menší jelito než tehdy. No to teda nevím. Já si myslím, že jo. Já pokud si dobře pamatuju, tak tady pod náma je, jo, jsou houbičky barevný. Houbičky. Houbičky krásný, který krásně svítěj. A očividně nevím, jakou budeme mít mapu. Tu seš. Trošku já vím. Tě nepotěším, že jo. Takže ti nic říkat nebudu. Okej. Okay. Aspoň vím. Ale já bych aspoň ti to tak říkal. Okej. Možná by mi to mohl někdo jiný prásknout. Ne. Mohli bychom to zkusit, jinak to server se nám konečně plní, protože tady bylo celkem dost málo lidí, takže díky bohu, že tady máme ty Čechy, zaklepu, jsme rádi za vás, když se připojíte. No. Ne, tak tuhle mapu nemám ráda. No, já, teďko, jak to říkáš. Já docela ne. Aha. Nelez za mnou boha. Tady vlastně můžete být stolky, můžete tady být vlastně cokoliv, ten naprty. Právě, to je nejlepší. To je vřití, lampa můžete být, no to jsem v háji. Já vím, která lampa, počkat, ale tady vlastně se to dalo ochcat, že něco mělo stín a něco nemělo stín, pokud si dobře pamatuju. Kdo tu chvíli, když na to koukám, tak to tak není. Sakra. Já třeba jako koukám na sebe a na ty ostatní věci a nic v pohodě. Jo, jednu krabici jsem tady zabila a měla stín. Ty zmetku. To jsi byl ty? Ne. Tady je má stín. Aha, ty vogu, já jsem přišla maně na to. No, jak to prostě poznáte, chápeme se. Okej. Okay. Tady to nemá stín, takže tady sem nejdu. Co je třeba tady nahoře? Asi jít sem nedá. Tak jdem sem, tady nic není, takže hledáme stín, u krabice stín a u něčeho, teoreticky tady si vlastně můžete zastrčit i někam do, jako pet do kouta a zůstat tam. V podstatě jo, no, ale já tak to nejsem. Ale tam je stín, vidíte ho? To si děláš legraci, Maki? No. Tak můžeš šťouchat do věcí. Můžeš? Jo, teďko tady nějaká Olga do mě šťouchla a já jsem se pohl. To je teda docela dost naprt, no. Já teda jedu do stínu, ne do toho, že můžeš šťouchat. Což já myslím ale, že dřív jste možná nemohli do toho šťouchat. Já si taky myslím, že ne. Já si myslím, že ne, že si musel to poznat prostě, jestli to je fake nebo není to fake. Očividně u krabic jsme to poznali, co je fake. Celkem sviňárna tohleto, no a ta Olga furt jde za mnou, co to je tohleto? Já nemůžu ani skákat už, ne! Víš co bych nechtěla má stín, ale ne, není, i když ne, měla být. Jo, je to, měla stín. No, já jsem mrtvej, no, skvělý, no. Jseš mrtvej, jo, okej. Okay. Tady ještě může být krom krabice. Tady bude stín. Ty vago, neřeknu vám, ale nevidím ho. Nebo je to ve vzduchu, tyhle ty jsou ve vzduchu, to je nějaký divný, ne? To zkus. Dobře, tak asi ne, má to tam být. Dobře, tak nic. Hlavně si musím hlídat svoje HPčka. Tady jsem byla. Očividně ne, ale nic tady není. Ještě jeden secret, okej. Okay. To bude těžký už, no. Navíc 3 sekundy. Tak nic, nevadí. Skoro jsme to měli. Jsem ráda, že jsem našla takový ten, jak to poznat. By mě zajímalo, kdo to přežil. To ti mě nepovím, to tady není, Eus. No. No, bohužel škoda, jo, protože to by bylo cool, že jako máte v klasickém hide and seeku, takže pak se to můžete i hejbat v podstatě, chodit okolo toho seekera. Takže nevadí. Uvidíme, budem příště, jaká mapa bude. No, Maki, nechci nic říkat, ale jdeme spolu. Jdeme spolu. A do prdela.
proč? Tak to si užijeme, hledej stíny, jo, to je moje záchrana, hledej stíny, akorát se mi dopadala pračka, takže možná jste slyšeli nějaký zvuk, dnesky tam hrála písnička, že jo, takže úplně vidíme komentář, že mi tam napíšete, a tak hraje i naše pračka, takže... Dobře. Dobře, tak ne, no, dobře. Vendo, budeme si to muset užít, jinak tady je nějaký týpek, který očividně se sem, se tam nepřipojil, nějak jsem mu to... Už se nevešel. To by byl bílej, ale tohle ten, no asi jo, protože jich je 10 vlastně. Je nás tady nějak víc, jo. OK, tak já mám jednoho. Já jdu do další uličky, jo. Nevím, u některých věcí se to dá poznat, ale mě šli úplně dozadu, hele, kouknu tady do krabic. Tady, tady už to někdo, hejbe. No, tady to někdo bohužel podcenil a neměl se hejbat. Tady máme krabici, jo, tady nahoře je krabice, ano. Okej, dobrý. Pojď sem. Krása. Já mám židli. Jinak má židli, super, tady nikdo není. A tady máme nějaký stínek. Očividně vypadá to, že ne. Já i do nich šťouchám, já to kašlu, když to funguje, tak co? Hele, tady televize měla pod sebou stín, že jo? Krása. Tady všechny televize seděj. Co máme tady? To hrozný, nic? Ale bochcávky, že to děláš podle toho, že jako jestli má stín nebo ne. Jo. Ale nic, asi ale... jenom jak u který, jakoby bych řekla, jak u který věci se ti ukáže ten stín. Třeba některý jako tenhle ten bug, tady máme květináč stín, skvělý. To je různý. Tady je to v cyklu, dva už nám chyběj. Nějaký počítač? Počítač, ne, to je tvůj stín. Nevím, možná asi teďka už ty dva, tak se schovali tak dobře, že stín nevidíme, anebo jsme to ještě neobjevili. To je to zvláštní, no, už... Nebo byla jsi v kanceláři? Jo, byla. Tam jsem chytla ty krabice. Žádný s tím nevidím. To tady nebude, no asi. Tak kde teď to bude těžké. Kde by mohly být ty poslední, no? Možná se i koukej. Třeba i pod ty zelený, nebo pod ty jakoby krabice, ne krabice, poličky jakoby. Tam nic nevidím teda, no. Radče, to je jenom můj tip. Když tak i šťouchej teda do nich, jo. Ale tady můžu květináčem procházet, není to divný? Hele, ale není to. To nevím, asi ne, tady no. Je blbej. Zkouším všechno. Třeba víš, jakože najednou, já nevím, třeba, že neukazuje něco, že vypadá jinak, ty logo, kdo to je. Podle mě nikdo z Čechů to možná není, protože by jinak napsali. Myslím si. Jo, nevím. Je fakt divný, teďko opravdu nevím. Tak tady procházím, zkouším, jestli teda se někdo neobjeví, že takový to, že dostane strach třeba. To se občas taky někdy, že ostává. Očividně tady taky nic. Jo, tak někdo to pro... stůl! Je blbej! Jo! Stihl jsi to nebo ne? Myslím si, že jo, to byl Ondra. Vidíš, tak dokonce stoli tím pár... No ale záleží. Haha, rotující pivo to zvládl. A ještě poslední rotující pivo jediný přežilo teda. Cool. No nevadí. Dáme ještě jednu hru. Třeba budeme mít štěstí, abych se taky ráda, že ho chtěla schovávat. Navíc musím si dávat teda bacha, abych neviděla stín. Takže musíme vybrat a vymyslet něco dobrýho. Ne, Vendo chytá. Maki. Vendo, sakra, že jsem ti řekla svůj hack. No, teďko si to užiju já. Jaká je mapa? Škola. Škola. A nechceš mi říct rovnou, co seš? Ne, já zkouším co, jakože, já nevím, něco, co to nebude tak nápadný. Ty tak, tak jo, nás všechny najdeš. Maki, kde pak seš? Tak, tady mám nějaký krabice. Momentálně v naší místnosti jsou 3 lidi. To je dobrý, ne? To jsem byl zrovna tady u vás? Ne. Jsme váj. Že já jsem si vzpomněla na to, že mi tam někdo psal, že vidíte stíny. No, tady jsme se brali další věcičku. Já vůbec teda teďko nevím, kde bys teda mohla být. No, pomalu jistě tě najdem, teda doufám, no.
hajzle. Ratující pivo je v háji. To se mi líbí, no. Takže kde máme stíny? No, nevidím zatím. To byla top schovka, rotující pivo, říká. Maki, nazdárek. Mám tě, nevím, koho jsem teďko sebral, ale mám ho. Tady máš ještě tady. Koho? Židla. Dobrý, takže už jenom jednoho. To byl ten třetí totiž. Dobrý, tak už jenom jeden, to dáme. Tady stíny nejsou. Koukej i za ty, za dveře. Jo, za dveře, pravda. Na tom bych úplně zapomněla. Tady taky nic. Tak, a někde jsem slyšela nějaký taunt. Ne, tady jsme byli my, dveře nic. Nejde třeba i židle. Může to být židle. Nevidím. Taky ne. Kde je ten poslední? Ten se umí schovávat, mě přijde. Jo, je to dost možný. Koš, nic. Kurňa, kde je? Nevím, zkouším už třískat do více věcí. Dobře, byl to pokus. Ten se umí asi schovávat. Jo, no. To je jak předtím, podle mě. Ten poslední? No. Je možný, že třeba našel nějaký bug v těch mapách, někdy se to stává, že jo, to už jsme jako svědci některých věcí a prostě, aha, počkat, tady jsem něco viděla. Že by? Ne, jako viděla jsem něco jako bílýho, jako jak my máme laser vlastně červený, tak jsem dělala bílej laser odsaď směrem nahoru. Aha. Já vím, že to je divný, ale... Jo, tak to ti nepovím. Hele, fakt nevím, kde byl. Vůbec nevím. Divný. Nevím. Nevadí, no nic. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Myslím si, že jsme si to hezky připomněli. Připomněli jsme si ten bug, kvůli kterému jsme vlastně to přestali celkem jakoby hrát, protože je to strašně lehký, teda když nenajdete bug, že jo. Jo, no. Ale nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, když tak si to taky zahrajte po delší době. My se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.